Tramvaje v České republice uvádí Tramvajové Pobaltí, Lotyšsko, Daugavpils. Daugavpils je druhé největší město Lotyšska v jeho východní části země. Nachází se 190 km jihovýchodně od Rigy. První tramvaje v Daugavpilsu vyjeli v roce 1946. Tramvaje jsou zde vypravovány z jediné vozovny, která zároveň slouží jako smyčka pro linky 1 a 2. Vozový park tramvají se skládá z českých tramvají Tatra T3D a tramvají KTM ruského výrobce UST Katav. Původně německé vozy Tatra T3D jsou v provozu pouze pracovní dny, kdy jsou na linky nasazovány soupravy a kloubové tramvaje. My jsme město navštívili o víkendu, kdy jsou na všechny linky nasazovány pouze solo vozy. Tramvaje T3D jsme tak zachytili odstavené v areálu vozovny. V Daugavpilsu jsou v provozu celkem 3 tramvajové linky. Hlavní tramvajovou linkou je linka 1, která ve špičce a dopoledne jezdí v intervalu 8 minut. Mimo tuto dobu dosahuje intervalu kolem 20 až 60 minut. Linka 1 spojuje hlavní nádraží s největším sídlištěm v severovýchodní části města. Linka číslo 2 jezdí v intervalu 30 minut a vyhýbá se centru Daugavpilsu. Spojuje severní část města se sídlištěm, kde končí taktéž společně s linkou 1. Linka 2 využívá ve své cestě na sever města jednokolejný úsek, kde se tramvaj proplétá mezi zástavbou rodinných domů. Tento úsek tak nabízí mnoho zajímavých pohledů na projíždějící tramvaje v zástavbě, která se spíše než městu podobá malebné vesničce. Linka číslo 3 je nejdelší tramvajovou linkou ve městě. Má interval 25 minut. Začíná u městské pevnosti v západní části města. Odtud pokračuje jednokolejným úsekem do centra, kde se sjíždí s linkou číslo 1 a následně i s linkou 2. Na konci hlavní městské trati se odpojí od obou linek a pokračuje po jednokolejné lesní trati k jezeru Lialis Stropu. Část úseku této lesní jednokolejky bude koncem roku 2019 přeložena na novou trať, která povede okolo městské nemocnice. Zajímavostí u linky číslo 3 je odbočování na jednokolejný úsek v centru města, kdy pro odbočení přejíždí na protisměrnou kolej. V protisměru dokonce tramvaje vyčkávají na signál volno pro projetí křižovatky. V dalším díle minisérie Tramvajové Pobaltí se podíváme do estonského města Tallinn, které se nachází na pobřeží Baltského moře.